Here I am. Okay. To udělal nějaký error. Fuck. Je to znehodilo OBSko celý net počítači, či? Longberg něco nějaký hodilo. Dobrá. Ne, mně se občas stane to, že to OBSko mi prostě sežere tak moc toho připojení, že mi to prostě crashne. Kompletně, že mi to prostě odpojí od netu. Je úlet, že já jsem tady byl půl hry staknutej ve stromě a aj tak jsme druhý. On byl trochu asi. What the fuck? Že po hře. Ne. Teď to hodím až. Screena. Musím se podívat, že všetci tu stojí a já zabijám. Rampage. Já přijdem, dal jsem double tap a nič. Ty pan stojí. Why would I die? Tabulku nepotřebujeme, hej? Jako, dělal by se mi, aby jsme věděli, koho targetovat. Ček, to je po hře furt. To nemusíš tu targetovať takto. Lebo tu nejde na 4 hry, ale každá hra sa počíta. Takže to nemá zmysel. True no, true. Ty to lebo, ty to finali tabulky nejaké, ne? Ne. Ty za každou hru, podle toho, kde se umístíš, tak dostaneš body. Keď si prvý, dostaneš 1000. Keď si druhý, 700 pade. Keď si tretí, 0. A keď si čtvrtý, tak minus 700 pade. Já by si mi to už rozhovoril. Dneska to bude hard. Dostal jsem 5000. Wow, songs. Za čo? Já a druhý jsem bol, já jsem ještě insider od mena. Idiot. Oh. No. Dilly, ty nemáš Golden Sailor kanóny? A to za čo boli? Neviem, niekedy ešte. Prvnie anniversary. Mám ste tie zlatý... Default a zlaté sú. Môžem pozrieť. Nemám. Najprv tam hodí veci. A máš kotvu už, ne? Mhm. Takže jedeme full obsid. Ne. Jojo, i dělo. Jojo, to vám dám. Pre mňa to zamrzlo. Pusti to. Já to F-kom. Nejde, mám full obsidy. F-kom. Kormidle nemáš asi, ne? Barvy. Kormidle nemám. Hostel jsou modré, ale no. Či kotvu, Dilly. Pusti ho tam dať kotvu. No, já jsem koukal. Hop je stav, ne? Čo? Hop je stav, že jo. Ano. Takže nestřílíme fialový. Jsou dva. A ostatní nás nezajímají. Liema je follow... Ne, Sensi je follow angels, že jo? Jo, myslím, že jo. Sensi follow, jo. Oni se dostali teda z hore? A my z Chesteror jsou zelený teda. A my jsme žlutý? Ale na, nepotřebujeme tabulku RBC. Let's press start. Go! Dobre, špeciálky vám nahávam, hej? Čo, ty bereš jeden barel ja a jeden barel Johnny. Jo, ty si bereš špeciálky. Pokus prava. Okay. Chcete plachty niečo? Ja neviem. Doprava strieľa. Vybral pravý. Mid má fialová, takže môžeme to dostať do piči.
fireballu. Tak na šaty. Děkuji. Čekaj, Dilly, jo. Dilly je deck, he? Já jsem deck, Dilly, vystřílet. Musí být, hej? Jo, jenom se vystřílám, když nebudeš dobré hodně týc, to já ti řeknu kdy. Shoty landu, to je úlec. Máme 10 z 10. Nice, pome, pome. Au. Tučím full lavu a pôjdeme na... Oh, títo sú dobrá, akože, tak nechalani. A dáme do sandwichu tu na loď. Rebel, rebel, rebel všetci. Nahrávaš lavku, jo, inak. Bič. Dobre, že mi hovoríš. Spravo. Spravo modrých, modrých, modrých. Budú mi tam chýbať prvé minúty. Už nahrávam. Dobre, si tu... Rejzujem, rejzujem tie šaty vyššie. Dobre, červených. Ribolujú. Niekomu sa to tam ešte spadlo na čelo. Letí tam. Fire in. Máme dieru asi. Rebolujú nahoru. Posílám blunder bombu. Prelagy. Rebol. Na front. Držím. Dajú nám lepší rotation aspoň. Pome, pome, tí sú naši. Volem. Padá to. Máš tam extra? Dili, poď opravo. Jdem, jdem. Tlakujem spodok. Som dead, na prim reže. Neviem čo, nebudem to vátať. Ne. Johnny. Du. Kolik je tam ešte dier? Neviem. Kurva. Žiadna. OK. Tak poď nahoru. Blunder bombu tam pustíte potom. Ja už nemám, musí dele. Čo? Blunder bombu. Blunder bombu. Jo, to je ten. Nice, huge. Rebol, opravuj. Opravujte masty, masty, masty. Jo, jdu nahoru. Vytávam RBC mid. Vpravo môžeme longshotiť. A jdu na to. Ty modrý předpokládám. Modrých, oni idú nám do broadside, musíme ich zjesť. Down dva plenky do... Do středu. Vyvolu.
Vlevo stopka. Nice. Má ti už jenom doufám. Nice. Dead jeden. Huge. Dobre, teraz sme 1v1. Nechte na ten top deck, nechte jej vôbec na dielo. Valujú. Mám otáči. Pred náma nejaká jedná loď musí byť. Áno, je. Ale nejde do nás. Oni idú obaja od nás. Kde je štvrtá loď? Není za náma. Môžeme kouknúť na mapu. Pred nami sú všetky tri. Pekne tři sú pred náma. Repair, I guess. Môžem zamlátiť nejaký middle deck. Pred dnu a mid do vetru. OK, dávam pred dnu. Idú tam. Nice, pôjdeme červeným na outside pekne. Raizujem mid už. Jdu ti po... nebo jde lidi mu pomoct. Idem. Budeš chtít negovat front? Ano. Neguju. Už červený, pošle. Pošle tam chops. Než tam neuteču. Pochybuji, že to trefí, ale lepší než nic. Moje to inkrterno. Ale to musí být redko nebo tak něco. Predná, predná hra. On it. Dobre, pome. Je tu redko, ano, pohoda. Revoluju. Bez damage'u dvorku dáme, bez damage'u. Rock thread. Tam mne to padá. Máme jednu RBC. Dve. Huge. Pekne. Pi. Modrých. Jak je redko? Teď modrým připravili farbu, že krutí. Nalevo od tebe je redko. Teď jdeme podél přímo, přesně podle redka jdem. Zelených. Vlevo 30. Vpravo zelených. On it. Máme větor, pohoda. To asi protočíme ich okolo nich. Dělejte víc doprava. Nice, máme lepšie šoty, máme lepšie šoty. Máme tie prvé, huge. Zas tady zní redko, log, musíš točiť do nich. Ujejo, točím už, fullku. Jo, vyjíždíme do redka. Vybol. Horný 40. Prednú hore. On it. A držíme masty, nedemastujú nás. Fuck. Hoď mi pred dnu. Dávam. Reball a vľavo angle. Dobre, misujú. Mid padá, podržím. Blender bomb, viem tam, počuli. Zase sme angle. Mám full vytočenú, raizujem predok.
někdo se mnou, když může? Potřebuji, aby si šel opravovat jeden, jo? Idem. Dostal jsem čelo. No, rejzno, rejzno. Jsem na pravé straně, jak máme děla. A musím tam jistě dát blunderbombu. Kolik je tam děr, dělejc? Jedna. Ok, tak běž, už běž, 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 až se zablátáš. Sucho. Nic, kora, upadá. Levý 9. Levý prázdnej. No je tam, je tam ještě jedna. Pojďme, pojďme, pojďme. To když koníš, nech maní. Dostal jsem na helm, ale pohoda asi zatím. Zatím v pohodě, lolko. Červená incoming. Jedou sem obě ty dvě lodě. Port party. Vidím. Ostaneme na outside, my ostáváme outside s modrými potom. Oj, dostal jsem rovnou moje na čelo. Kde si? To budeme muset to hotelem mít dobrový brod. Sorry, to sorry. Už hostil, pojďme modrých, pojďme modrých. Rybou? Jsme na okraji, pojďme modrých. Horních 20. Všetci utěkají od nás, jdu. Dobré, opravujem rejzem rychle. Já vytahuji s tebou. Dropni frondily. Jdem. Mít. A všetko do vetru. Sorry. Dávám mid. Máme to o 10 cannonball. Nice, dálný šli down. Vietor, chalani. Jo, jdu na mid. Kurňa, tam je farmu Gjapjar dole. Fuller rybol. Horný 6. Já mám 10. Rejzujte mid. On it. A nechajte vietor, nechajte ten vietor. A vpravo angle bude, na červených. Tam jak ješ, loka chce sled. Já vím, já už točím doprava. Já jsem urobil angle first. Oni mají desítku už. Horný prázdný. Podržím aspoň druhé už. Redko. Opravím 45. Rybol. Pravý 15. Musím protočit, lebo nechcem sinknout v redku. To nič, nemáme angle. GG. To bol jeho styl prvý, ne? Not bad, nice, nice, terrible. Nice. Zelený boli HMS. Nice. Nice, ty mají minusový body, my máme plusový. Že už tady tou hodem na dně, myslím. Měli bysme. Měli bysme. Arby, jak jsi napísal zase stav? Věci.
To tam napsal ten bramborák? Stův. Stův. Mě stův. Nej. A čo si angry, že Capsokom si písal všetko? Jenom u HMS jsem to chtěl napsat Capslokem a... Stop yelling. Lauko, co to video s tím burgerem? Prosím. Však jsem ti posílal na... Nepozeral jsem to. Tak ty jsi úplně kokot, kámo. Dělej to otvoril jsem to, ale byl jsem na autě s kamarátem, tak jsem to nechcel pustit. Ty kokot, to jsem měl pustit, ty byti. To ty kokot, byste se pochceli oba Insta v autě. Dělej, pusti to Insta. Také, boomer joke si mám pozerať. Ha! Ale bylo hodně jako... Skoda, no, že ten hostel tam zase měl prostě farmu. No ale mě upřímně se divím, že si nevzali, že si nevzali víc tý farmy z těch červených, protože my jsme jim je připravili jak prase. Ty červený. Oni nám prostě ujeli, no, no. Ale my jsme je tam tlakovali a jednoho jsem tam zabil, jak odjížděli. No, to jsem měl možná jít bornout. To by byl stejný outcome, že jo. To by nic nezměnilo. Nevím, tak možná by je to force no i skat no, víš jako. No tak to jako jo, tak my se tam přijeli do druhé farmy, že jo. How's the burger? Ty bossy. Šíš! No ne. Kámo. To je nejlepší video do píče. I'm just a me. A já tomu videu nerozumím, ale pohodě. Ještě jsou před nami, ty to asi. Jo, ještě asi jo. Oni docela minus 500. Ne, my vyhráme o 250, jsme nad nimi teraz. Lol. Takže jsme zatím druhý, ale na hostil máme daleko. No, oni budou mít teďka přes 10k nebo kolik. Už mají přes 10k, ne? Už mají 12. No, oni mají 12. 12, no. My teraz máme 9,5 a oni majú 13. Let's yoink some points. Musí v roka neboli. Dobrá. Jsou to zelený, že jo? Nebo nějaká barva, která nejsou stav. Střílej to. Tak střílejou, je to zelená, no. To jsou... HMS? Nevím, já jsem se nedělal. Ne, to je... Nepotřebuji. Hej, je to HMS. Jeden. Střílám, ale hitujem. No tam jakým trefuješ tím pádem. Pekně, kalé, pome. Au. Jsem se díval, že jsi rezno. Zašel. Já to možem. Někdo je za nami, hej? Hoďte mi mid. Je down. A třetí loď je před nami, jen tak pro info. A bez zetru jsme. Au. Jsem mrtvý. A vlavo Engel. Refokus, lava.
Dobré. Jsteš up? Ah. Dalinko, tak je mrtvej, to je... Já jsem na sebe, skatl. Skatl? Jo. To je ale šprý, ty kokot. Tak... Ne, asi oni dali skatl od stretu. No jasně, že dali skatl, protože to jsou stav, že jo? To tak bude vždycky. Jak však modrý boli pred nami, kámo. Oni stáli pred nami. To neviem, no. Parkovali pred nami modrý teraz. To pochybu, že by ho styl dával skatl na začátku. Alebo malý vietor. Nebo. Jsme se nedívali okolo, že jo? Byli jsme moc stanuli, že? Tak lebo si myslíš, že jedna ve jednotky mají jako dvě rozdílné, víš? Před náma žlutý. Mě toho zpátky ten mid. Aj prednu. Tam. Mám. What is this spawn? Chops? Oh, zelený? No, chops? Harpunu, okay, tak harpunu. Jdem. Už dva master down, maj. Točím hlavu. To je... Nice. Hlavo angle bude. On it. Spadne to tam už. Teoreticky. Ne, je úžasný, že mi tady hraje hudba se sípou z toho, a to jestli trefu cannonball neslyším. Rebol. Pokusně mě hostil, vlávo. Ne. Pojďme za žlutými. Žlutý točí do doleva, ale ne. Vidím. Ne. Jdu ďalej. Sýkujeme za nimi. Dobré, fokus zprava. Máme si ribolnout. Nice, pěkná shot. No, tak mi to tam spadlo. Já mohl. Pravá. Pravá. Dáte anchor. Padá. Zdvíhajte. To prečo sme... Aha, my sme nemali vievnic, šli sme do protivietra. Teď přiletí na kotvuču. Farmář, čím jak svi. Neviem to opraviť. Padá to preto. Blavo angle, hej? Třeba vzít kýble. Dva. Je tam, lidi tam. Já až půjdu rybolnou, tak vezmu extra. Já tě vyberem jednu. Dobrý. Vyletěli jsme, chytli jsme Vítor, jenom na ty žlutý, lalko. Nevidím, mě jsem hore. Dobrý, už to mám. Ano, už dobereme žlutý. Ok. Pojďme. My letíme strašně. Neletíme už. Dimas, dáte Dimas na zadnu. Čopnite zadnu. Redko. Viem, sme po okraji redka. Potrebujem rejznúť prednú, rejzujte predok. Ale nevypadá z toho, není pěkný. Tam je 2k difference mezi prvním místem a náma. Domlátím třetí. Je to posíčí.
Žltý točia na nás, áno, daj dole. A žltý točia s nami. Či, nie, nie, oni modrí. Poďme doprava, poďme doprava. Poďme, oni, tí sú naši, tí sú naši. Dvě, tři díry. Kurva, vem ten kanon. Nebo? Ok. Točí do nás. Raise mid. Aj prednu. Zvedám front. Dávám strt. Prednú down. Kurva, dostaň sa k tomu. Dostaň, tankujem a modrých. Dostaň rebolnout, dostaň rebolnout. Au. Máme dieru. Letí tam plátne bomba, ako sme si tejknul. Au. What the fuck? Majú blunder bombu. Rebel. Máme v dieru predu dole. Trefil som pílu. Huge. Bacha na redko. Poďme do nich. Vytočili do nás, tí sú naši. Každý hore. Máte change. Aj blunder bombu, keď ešte máte blunder bombu. A ja napustím to tam. Dostávam, to je... Jeden den. Nepřetáčíme? Přetáčíme. Už jsem tam. Rebol? No, rebol. Pome. Mysli? Dve blunder bomby. Dobre, pome. Máme ešte blunder bombu? Už ja tam. Nice. Letí. Teknite to. Piče. Delay down. Dobre, ja ho dvinem, vy strieľajte dva. Padá na mid. Mega střílí. Potřeba dělat ho na opravy.
Jdem. Lalko, já budu, jak jsem na tom skanem byla, ty jdeš taky fresh, tak já top, ty bottom. Ne, tak musíme oba top. Dobré. Jedna je tu. Dve. Dobrý, běž up. Yes. Už to střílel. Už se sandwichy. Rada front. Jsme demás. To nevadí, udržte úhel a bodujte poma. Ne, jsme demás, padla zadna, ne front. Poďme, musíme byť minimálne tretí, nemôžeme lúzniť body. Gripol, au. Trafuje ti niekto? Netleším nic, vlastne. Body niekomu naskakujú, asi... Nevie, pohoda. Back splashil si asi o mne. Dobrý. Sme Dimas. Moment, tiet. Revolt. Language. Sorry. Já to asi budem střelat. Já střílej, ať máme bodovou výhodu. Zelený asi já nebude. Nebude zelený. Já nevím, dodržovat si toho na kanonbu ještě. To je nedočinutelný. Ono tě to občas zajebe, občas ne. GG. Já už jsem viděl, jak tam tě dvě letí, ale... Piu piu. Škoda. Jo, tak tady... Čtrna... Okay. Who let the farm down? Kámo, 14? Úlet. Tak ty jeli full DPS, ty. Nic jiné. Proč oni dali skatl? Tak oni měli 6k, že jo? Proč by dávali skatl, víš co? Třeba je netlakovali. Tak ale takto nechať niekomu prvé miesto? No však tak... A bolo ešte dosť času, keď oni mali 10. Oni teraz za poslednú minútu či dve dali 4k. Veľmi sme to teďka 1v1, ale je hostil. My sme si z nich vzali... Fallen Angels zobrali 1000 teraz. Kolik jsme nafarmili z toho stylu teďka? 3. No, 3 a oni z nás, my jsme na ně najížděli, když měli tak... To dva viac. Mají lepší šaty. Jako... Jo, mají. Jsem celkom trápil, ale tuto hru jsem strašně misoval. Ale teď, jako ten začátek byl absolutně pogchamp, ale to... Škoda toho sandwichu, jak jsme se tam dostali, já jsem těž nepozeral před nás od piči, sorry. To je moja chyba, tam jsme nemohli vyhnout ten skatol. No, to jsme si měli čumnout, jestli před nás... Ale já jsem kormidelník, já musím čekat. A já jsem strašně byl zašitý v tom střelení doprava. Já vím, my víme, no. Hehehehe
Lalko i sněz netušit. A teď se něco změnil, ale nevím co. Doufám, že kanóny. Ne, tam se prdel. Něco neměl. Kotvu. Jep, vám to pomůže dotáhnout. Vzalo special gen, nedalo mi to cannonbole, pěkně. My wheel, nice. Rebow. Skatujú zelený zas. Ja vidím, ja som pozeral mapu. To robí a to isté čo predtým. Dozadu až pred vám ide loď. Točím hlavu. Držte tie masy čo máme. Ono ich dlho moc nebude, repairuje ten friend. Au. Za náma fialová. Plednú do lava. Co? Doleva prednú vytočiť. Do vetru. Ja som mŕtvej. Pohoda to už. Sa tam dotočím, ja? Presujem. Aby ste chceli na tom dole? Dobre sme. Dobre, dávaš mi tam? Jo. Dávam tam midmask? Opravujte mid. Nice. Prežili sme to, GG. Kovi von zlo. Domlátim tretí. Dobre. To oni prečo akože nejdu 1v1 tam? No. Asi viem to takhle sedí víc, co si budem. Ježiš, ty želdy jak dostávajú. No, asi budem muset teknout ty fialový, co? Chceš vítr? Ještě počkej. Volko? Co je? Budem dropovat ten mid? Dropnem. Ok. Vlava bude angle, hej? Ok. Došiel to asi do nás, budú chcieť jednotku zobrať s nami. Poďme do lava, to tam padne. Nižšie tie kanonboly. Dostal jsem triple cannonballa z lodě. Okay. Čau. Žlutý sinkl. Že to třetí loď jakoby... Přijde sem. Jsou ještě daleko.
10 metrů k mně jde. Beru. Bander bombu jednu. Musíme dribolnout. Dávám. Dole tráje. Rybou. Myslel si tu bander bombu. Ještě jednu a viac do laba. Letí tam. Ale topič. Kámo, ten mid má co to vždycky udělá, to je... Riboluju. Oj, no to je napruž. Pojďme. Vyhodili ma. Asi to chytím. Yes, som tu. Dobre, hoď, shodili ma z rebríku. Neviem, či zatočíme, dobre, alebo je. Čekni to, John. Bude potrebať adjust, no. Tak adjustni to. Ja budem potrebať to pri pistomalet. Budem chytať vítr po vitánu zadní do kulky. Pred nami sú lode ešte. A ty sa fightí medzi sebou. Lálko, jak sa na tom s mermaidou? Ešte nemám. Teraz sa mi spavlo. Ale střílejte doleva, proč nestřílí nikto? Jojojo. Vy ich nechávate sa obnoviť. A Dilly mohol strieľať do toho. Vem, nič taký nedelo, ešte ti ten. Jojo. Dobre, mám. Welcome you back? Áno. Do your ping, pak přič až pôjdeš strieľať. Se vezmu své dielo. Kurva. Rebol. Tak jedu. Pojďme. Mě to dostačilo? Ne. Já jsem žil kanalbu. Rybou? Prolítlo čelem. Bander bomba. Jsem dead, co ti dělo? Jdem. Ok. Nemám ohol. Sorry, viem. Wonder Bomba by nás prehodili. Už by tam mal byť. Som dead. Je tam angle. Wonder Bomba, Johnny, keď máš. Už sme tam všechno vystřílali. Jsem z lodě, beru žebřík. Vyhodili ma. Som tu. Kde hoříme? Neviem, asi zadu, asi. Já tam jdu. Nebo jo, kapitánka. Jdeme střílet, ale. Jo, já jsem teďka. Jsem dead. Rozná toho někdo, já mám fresh desítku. Já těž, musím takové zle. Já hasím. Pojď. Tohle máš extra RBC. Máš ten tu kanon line už. Ahoj, já jsem měl teraz 4 hitparky. Pomačku začínáme luzovat angle. Kurva, třeba bys šel opravovat, jeli. Idem. Jeli buffnu tvoje dělo, jo, na chvilku. Mám lag, piče. Skapal jsem kvůli tomu. No, reznul tě lalko. Moje dělo. Jsou už len jedna. Tady jsou dvě ještě vepředu. Máš, mám tě. Jsem zase dead. Skočil jsem na třetí dělo teraz. Mě zajebou taky.
Voj! Běž nahoru, jo. Ty je jedna někde, nemám drevo. Nechaj ma, choďte střelať. Nemáme úhel. Tak aj jasně to, nemůžem teraz nič, tak musíte robiť vydáčo. Mali bychom jít fixet. Dal jsem tam půl devala jsem tam dal, jo? Dostal jsem čelo. Já to zvednu. Jo, vyhodili ma. Zas, vole, přetáčíme to na půl levou. Jo. Já jsem počítal s tím, že bude hned kalálko zpátky, víš, a oni ho zase vyjebali. Dole je potřeba. Já jdu opravovat. Dobře jsem. My skoro stojíme lalko, takže ty nebudeš mít podle mě to. V obě lodě stojí. Ani to neskouším, jsem taky dead. Já jsem dvakrát vylízl z dole, došel jsem za díl a byl jsem dead. Ty žlutý nás začíná nedohánět. Nope. And that's when the dead men are marching again. Ty žlutý, ne, jako přijedá na to z farmy další loď. Ještě 4 minuty neskapnám. Nebo to už natočíte tu broadside. My jsme teďka, my jsme... Bord! Mrtvej? Mám, ano. Jo, tak počkáme s tím. Kotva je dole, co? Jsme na Anchoru? Jsme. Píči. Bez kolom byl jsem. Skatlo, alebo? Dobre, skatlo, nechaj to synknuť. Budem dali na vráznou farmu, ty vole, oni na nás přijeli, kurva. Jsme se nechali sfarmit jak sviň. Myslím, že bude dobrý spawn. Napravo je nějaká loď. No já si ještě přesměl. Vpravo z toho je fialová, vlevo. Jsou ty dvě. Máme vítr na ty dvě. Ty to jsou bližše. Pojďte mi prdnu. Fresh turky. Doprava plachty. Oni nám budou utěkat? Ne, oni střílejí po nás, že si dělají uhel, že
my je musíme nosedivnout, že jo. Oni nepotřebují body, my jo. To je to tak, je to bod 20 cannonball zhruba. Doleva teď, ale hej. To je bad, čo to dělo. Som dead, piče. Zase tu je border. Zajeb holoka, dudu. Som dead. Mám chuť dať Alta 4. Dobre, no. Tak to co sme vyhráli, tak sme teďka projebali, že? Piče. Potrebujem vyhrát. Musíme fokusnout hostil, nebo nevím. No, mám problém nehoráznej vlastně se s někým jedná vejničkovat, nebo prostě s někým mít tu farmu. To nemůžeme z nikoho udělat, když je nepřestřílíme, to je jednoduchý. No. Kakšoty máme dobrý, ale pak Dilly dostane jedničku, já dostanu jedničku a jsme v piči. Lalkové 24/7 mimo loď. Nás keď plesknu na dělách a Lalko se jde okupať, tak to je... Loucích, no? Ach. Nic, poslední hra. Pojďme, potřebujeme druhý nebo první místo, ideálně první. Tím s tím jsme to prostě teďka absolutně projebali, to co jsme vyhráli, tak jsme teďka ztratili, jo. Jsme teďka teoreticky poslední v tabulce, jestli to teďka správně. Všichni byli nad náma. Nevíme zavrátit nové jedničku kvůli tomu, lebo nevíme střílet. Ani deky nezobereme, ako hore, kanóny ich. Ani netlakujem dobre, tak čo tu chceme vyhrávať? Ne, po moje poslední hra.
Zase tu sú tieto lode. Držíme masy, Tarto. Dobre, front je fixed. Raisujem. Zelený dal Janker turn. Raise mid. On it. Dávam. Budeš ešte front chtít? Presaduj rebel note. No, zajdujú do nás, pome. Revenge. Need mark bez bodu, nice. Another bomb. Ledí tam. Dole dvě díry. Jo. Dole je potřeba. Potřebujem revive. Dobrý, rezuju ho. Čo sme remli? Ostrov. Harpnú doľava. Harpnú doľava. Kriči. Bež, Johnny, bež. Stačí. Angle vpravo. Jak trafíte top deck, tak blunder bombu hneď. Třeba bys chtěl opravit, ne? Jen. To, potřebuji bakety, bakety potřebuji, aha, zahazí tady se mnou. Dobrý, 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 běžte. Zášime lalko, jsem mrtvej. Jsem mrtvý. Potřebujeme hodit mid. Já nemůžu. Když můžu. Asi umřu, jak jsme piči. Nosedivujem do zelených. Dobře, jsem tady dělal. Můžu provovat, jestli to... Potom ještě díry. Hej, hej. Nemá stojí u nás. Nějaký u nás. Skatl? Neviem, ja sa na tom. Jo, my sme, my sa v nich. Dobre, skatl. Nie. Na druhej strane mape v protivetru, či? No asi. Za náma sú zelení a proti nám jedou červení. Nevidím. Červená je full demas, toto dlouho nevydrží. To to pič. Ty zelené jdou na full plachtách, ty jedou po větru.
Alko, proč jedem dost? Jo, proč jsem zelený, vlastně. Jedem flankovat na ty modrý? Tych to dýma jsou tých. RBC raise mid. Raise predná. Zelený nám jedou na katou za nás, katou za nás zelený. Harpunu doprava? No, nemusíme. Okay. Máme rychle, že zatočíme někde. Už tam je angle. Mhm, jdu tam. Já stojím. Mám full pravu. Nechytíme větlo. Au. Modrý vidí z druhé strany. Doufám, že tam to dobré. Od to, odpinkne rock stred. Please. No, skoro. A nebo taky ne? Zabič. Žádná díra, easy club. No more rock strat. Pravo angle má zelený. Budu nás dajvať do nás. Hej! Nebudou, harpunujú. Odrla sa im, harpuna, pome. Chainshoty! Specialky! Mají zadní rybolu. Thunder bombu. Dělej, potřebuji to tam, já nemůžu. Ty vole. Dáš Thunder bombu? Zvedám RBC ho nejdřív. Chceš up? Jsem zas dead. Thunder bombu tam už daj. Už to tam letí. Nečekujete spodek nikdo, já nevím jak jsou tam díry. No, skoro mid deck. Já to zatím bailnu. Jsem dead. Dělej, kýbluj. Tak jsem mraže, takže. Ale no, keď běž, tak choď board. Jsme to tradenuli. Mě to píše do chatu. Jsem tu. Jedna díra. Ok, tak běž nahoru. Ale jdem angle. Kurva, nepouští mi do podpalky píči. Had. Vpravo angle. Thunder bombu. Není. Ani Dilly? Já mám. Sudy nás. To vděky, tohle je naše farma. Wo, what? Máme dostat do vody. Běž. Ano, já nemám nic, nemám u sobě nic. Kredáči Melalko. Okay.
Vy máte ten top deck už. Ja tam mám hitmarky, ale hovno to s nima ďalám, ale... Sterilme pesek, co to je? Rebow. Per party. Poď opravovať Dilly. Idem. Pokus červená. Mŕtvej na červenej. Huge. Máte tam extra? Dobrý, běž. To už není dída, ne? Zpredu nevím, či bylo to. Myslím, že bylo. Vlastně. Jasné. Máme za stíny. Běž střílet. Jop. Stojí, jo? Ta červená stojí. Dima sa nám zadnú, spomalujeme, nice. Pomáhajú. Infinite angle, chain. Už nemám. Čapni to. Nemám. Máme dieru, Arvis. Ja som dole už. Čiže ja mám rozhovať angle. Angle, fishy. Raid front. Prvná to. Angle, vlavo. Viem. Poďte pred dnu. Na bango. Čo sa rozhrať? Blunderbomba. Au. Druhá blunderbomba. Nice it below. Last easy club. Otáčej nás blunderbombama. Pohoda, strieľaj. Let na backway dojta. Začínáme přetáčet, lalko. Srele, nepřetáčeš. Ne, říkám ti, začínáme přetáčet. No, že mám znovu angle, jsem mrtvej. Mám angle, chod by the. GG. No, jo. Máme 9 káborov, daci. Získal si od 150. Iba. To mne fokusovať tie dva týmy, ve, co sa tam vždycky farmili ve, mezi sebou. Hello, moje hra. Men's GG's.
tak mi vybnúť, hej? Čítere, musí ma vyhrát. Merci, wow. Je t'aime. Oh yeah, moi aussi. do you know? Oh, well, I mean, like always, like every end of the stream, who are we going to red tonight? I let you guess, Mr. B Red. I don't know. Who are we gonna raid, Yunz? You tell me. Mr. Dead Row 3. So he was, we were talking about him just before during the Gold Division because he was playing with HMS Terror tonight. Yeah, that was awesome that he was playing with HMS Terror. Yeah, anyway. Get a little introduction to the competitive scene. Yeah, you know, gotta keep the community growing, you know. I mean, some great players. He's part of HMS for a while now. I don't know how much time exactly, but you know a lot of. Competitive things with Sea of Thieves Italy and all of that stuff they do. So yeah, but that's not really the same. I think they're most of the times they are doing some events in Adventure, PvP for sure, but in Adventure, and that's not the same an event in Arena. That's not really the same, but yes, that's a good introduction, I think. So. For my part, thank you everyone to being here with us. Thank you, Pere. As always, you are the best. you are the best caster on the seas. You know it. Oh, thank you, guys. Bye-bye. Bye, everyone, and thank you for tuning in. We'll see you all next week. Bye. There's a million of you guys. That's crazy, right? It's pretty insane. I'm not gonna lie.